Manželství to je neskutečné téma, které se týká mnohých z nás a mnozí z vás jsou ti, kterých se teprve nějak to manželství dotkne, protože vím, že jsou tady někteří, kteří se rozhodli vstoupit do manželství a chci vám říct, že manželství není špatná věc. A přesto, teď když jsem poslouchal, bylo Valentína, poslouchal jsem trochu televizi a poslouchal jsem nějaké pořady, kdy se mluvilo o manželství a slyšel jsem taky několik takových vtipů a jeden z těch vtipů, sešli se dva chlapici a říkají, byli oba ženatí a ten jeden říká, tyjo, jsem chtěl říct ty vole, ale já to neříkám. Naposled, když mi bylo 16,5, tak mi to ještě párkrát uteklo, ale od té doby jsem to nikdy, neříkám to normálně. A přitom to není špatnýho, že? Ale potkali se dva chlapici a ten jeden říká, ty, představ si, moje manželka vybrala všechny prachy a odjela někde do lázní. A ten druhý mu říká, ty, to ještě nic není. To u nás. Moje manželka vybrala taky všechny peníze a ještě k tomu zůstala doma. Jedno takové přísloví, které jsem taky teďkom někde četl a nebo možná slyšel, tak tam se říká o tom, že kdo viděl rozbouřené moře nebo rozbouřený oceán a fakt pořádně naštvanou manželku, tak bude více litovat námořníka, ne, více bude litovat manžela než námořníka. A já jsem překvapený a jsem fakt překvapený z toho, že když tu vtipy a nějaké takovéhle věci, které se týkají manželství, že většinou to odnášejí naše manželky. A nevím, jestli je to opravdu tak v tom reálném životě, Zdenek přikivuje, že asi to zná z domu, ale nevím, jestli to v tom reálném životě skutku tak je, že někdy naše manželky nás provokují, protože my bychom rádi ten klid, my bychom to rádi měli tak nějak jako v klidku, moc bychom toho rádi neřešili, ale naše manželky to všechno chtějí vyřešit a o všem povídat a dokonce Bible je taková knížka, když jsem o tom přemýšlel, že tam je několik takových přísloví. Pamatujete si je někteří? Myslím, že někteří je hledáte. A je tam napsáno, že třeba, že lepší je samotnému člověku, a to se myslí chlapa, manžela, někde v pustině, než s ženou svárlivou pod jednou střechou v jednom domě. A tak o tom přemýšlím, ale myslím si, že naše manželky jsou skvělý holky. Myslím si, že naše manželky jsou skvělé holky a že právě možná, že my tím svým mlčením někdy a tou nemluvností a možná někdy leností a pohodlností, že je dovedem tak vydráždit a vytočit, že někdy fakt ten rozbouřený oceán může být takový lepší než ta manželka, která tam běsní. Nicméně věřím tomu, že a je to kvůli tomu, že čtu tady tu knihu od 17 let. A protože slyšíme tady ty vtipy a vidíme tu realitu života, která je kolem nás, a vidíme, že manželství mnoho lidí má za to, že když se oženilo nebo vdalo, že to je za trest. A že to nezvládáme a že tam najednou nemáme prostor pro to, aby jsme se mohli nadechnout pořádně, aby se nám dobře dařilo, aby jsme se dobře cítili. Přesto vám chci říct, že tady ta kniha, kterou čtu od 17 let, tak po tom, co jsem se oženil a moc jsem neviděl si s tím rady, protože jsem byl mladý a ještě mi nebylo 22 let, ale už od 17 jsem ji četl, ale potom teprve, když jsem si s některýma věcma nevěděl rady, tak jsem začal více hledat místa, která v téhle knížce jsou napsaná o manželství. A chci vám říct, že ať je to manželství,
Ať je to jakákoliv oblast našeho života, který tady reálně žijeme, tak chci vám říct, že je to knížka, která největším způsobem obohatila a znovu obohacuje můj život. Protože ať je to jakákoliv oblast v našem životě, tak jsou tam ty dobrý rady od toho, který tě stvořil. Protože on ví, jak to má fungovat. On je tím, kdo vymyslel manželství. A pokud se dneska budeme chvilku bavit o manželství, tak vám chci říct a pozbudit vás, abyste hledali ty místa, abyste si je četli, abyste na nich přemýšleli, protože je napsané, že Boží slovo je poslané kvůli tomu, aby se něco stalo v našich životech. Aby bylo možná něco urovnaného, aby bylo něco spraveného. Aby naše cesta, tam je napsané, že když se toho budeme držet a budeme to hledat, že to je něco, co napřímí naši životní cestu. Cestu našeho života. A tak vás chci jenom pozbudit, pokud jste tady a ještě jste nezačali vůbec číst tady tu knížku, tak prostě to udělejte, protože se připravujete o tolik moudra pro vaše životy. O tolik principů, který vám nikdo nikdy neřekne někde jinde, protože když budete chlapíci s kámošema, tak víte, co vám řeknou? Hele, jestli tě štve, tak s ní nežij. Jestli ti utrácí všechny peníze, jako tady ty 200 vtipů, tak musí s tím něco udělat, ale jestli prostě nejde s tím nic dělat, tak jdi z toho ven. Ale chci vám říct, že v Bibli jsem nenašel místo, nebo že v Bibli to, co čtu, tak čtu z jedné i z druhé strany pozbuzení, jak ty věci uchopit, jak máme přemýšlet o našem protějšku, aby z toho, co jsme nevěděli, s čím jsme si nevěděli rady, aby jsme z toho mohli začít utvářet něco hodnotného, něco, co už nikdy nebudeme chtít ztratit. Já jsem se oženil a vzal jsem si Alici, všichni to víte, nebo někteří to víte, a byli jsme hodně mladí a chci vám říct, že i pro nás ty první roky zvlášť nebyly úplně jednoduchý, protože jsme to hledali, protože když jsme se vzali, nevěděli jsme, o čem je manželství. A najednou jsme bydleli pod jednou střechou, najednou jsme bydleli v nějaké jedné místnosti a teď se nám narodila jedno dítě a do toho druhé dítě a začali jsme stavět bydlení, stavět náš barák a já jsem ráno v 5:30 odcházel z domu, protože jsem to měl 5 kilometrů a běhal jsem do práce. A z práce tam jsem zůstal na stavbě a zůstával jsem tam do té doby, do kdy bylo vidět ještě na nějakou tu práci a vracíval jsem se domů hodně, hodně pozdě. A byl jsem tak unavený a pro Alici to nebylo jednoduchý úplně, ale myslím, že jsem tak byl unavený, že ani jsem nevěděl jak, ale Alice byla zase těhotná. Pravděpodobně jsem usnul. A Alice mi tehdy říká, hele, jako já to sotva zvládám, protože je toho všeho dost a říká mi, mohl bys o něco dřív chodit z té stavby, aby jsme nějaký čas aspoň trávili spolu. A prvně jsem měl za to, že proč by to nezvládla, když je doma. Ale když se naučíte naslouchat svým manželkám a chci vás tomu pozbudit, tak v některých věcech je potřebujete brát opravdu vážně. Možná ne úplně ve všem, ale chci, abyste se naučili naslouchat svým manželkám, protože to jejich volání někdy je volání o přežití. A oni, když vstoupili s náma do toho manželství, tak prostě nás potřebují jako někoho, o kom vědí, že je v těch věcech s nima.
A tak já jsem tehdy, jsme se s Alicí domluvili, ona chápala to, že stavíme barák a že prostě potřebuju na tom pracovat a tehdy jsme se domluvili, mám za to, že budu chodit ne později, než nevím, jestli v 9 nebo v 8:30 večer domů. A já jsem přišel domů, naše dcery byly uložený a většinou jsme šli s Alicí ven, aby jsme obešli panelák, vždycky jsme otevřeli to okno v bytě, aby jsme slyšeli, jestli se holky nezbudily, protože nebyly takový ty, co dneska je, ty vymoženosti. A tak jsme tam chodili poblíž a holky většinou spávaly a my jsme prošli, šli jsme do parku tam kousek, sedli jsme si na lavičku před panelák a bavili jsme se spolu. A Alice mi vykládala, co všechno se stalo ten den, a zároveň se mě ptala, co v práci, jak to bylo na stavbě, kolik se toho zvládlo. A zajímali jsme se jenom tu chvilku jeden od druhého. A víte, že taková malá chvilka udělala hodně moc? V tom, že se náš vztah někde posunul, že Alice se najednou cítila o mnoho lepší, že se cítila, že prostě jsem ten, kdo se taky zajímá, kdo s ní chce trávit nějaký čas. Ale nebylo to všechno jednoduché. Alice chtěla všechno řešit a já jsem to nechtěl moc řešit. A někdy to, jak povídala, bylo to jak ten rozbouřený oceán, tak párkrát si vzpomínám, že jsem se zbalil a že jsem vzal si prostě kraťasy a vzal jsem si botasky a šel jsem si někde zaběhat, protože jsem chtěl trošku od toho hučícího moře vypadnout a mít jako klid, protože pro mě některé věci, které komunikovala, které chtěla sdílet se mnou, tak mně se zdálo, že pořád něco chce řešit, ale pak jsem zjistil, že ona mi to chce jenom říct všechno. Že bylo tak málo těch věcí, které skutečně byly na to, aby se řešily. A tak jsem postupně poznával to, že ona prostě mě potřebuje, že se chce popovídat a tak jsme to někde posouvali dál. Když se podíváme do Bible a chtěl bych se dotknout takových, pokud to časově stihneme, tak takových tří prostě myšlenek, takové tři myšlenky, které bych dneska chtěl s váma nějak sdílet. Ta první myšlenka je to něco, co v Bibli čteme úplně na začátku a tam je napsáno, když byl Adam s Evou stvořený a já jsem ještě nad tím dneska přemýšlel, že Bůh tehdy k ním mluví a říká, že proto opustí muž tu svoji rodinu, opustí otce i matku, přilne ke své manželce, ke své ženě a stanou se jedním. Je to nějaká forma vztahu. Víte, já říkám, že neexistuje dneska, říkám, že neexistuje výjimečnější vztah, než vztah, který můžeme mít právě v manželství. Můžeme mít kolem sebe plno přátelství. S někým jsme si hodně blízcí, s někým si nejsme tak blízcí, ale Bible říká, že ty dva, že je to něco tak výjimečného, že oni opustí ty své rodiny a přilnou k sobě a stanou se jedním. Prostě je to až tak. A když se díváme kolem sebe, a když se díváte kolem sebe, tak vidíte mnoho manželských párů, kteří sice se vzali, žijí pod jednou střechou, možná splodili nějaké dítě dokonce, nebo dvě, nebo tři, nebo víc, to je jedno, ale jejich životy jsou jak dva životy, nebo dvě takové říčky nebo potoky. Nedávno to Stašek tady takový obraz tomu dal, že možná na svatbě to bylo, že manželství je jak když dva potoky, které tam někde tečou tou krajinou, se najednou spojí v jednu řeku. A dál už jsou jenom jedno a jdou spolu. A je to hezký obraz pro manželství a já bych vás chtěl pozbudit, aby pokud jste tak nikdy nepřemýšleli, protože někdy, když máme nějakou představu o něčem, tak prostě toho se držíme a takový obraz máme pro to a někdy to může být obraz, který může být nějak falešný, který nemusí být úplně pravý. Může to být obraz, který prostě někde někdo vymaloval, ale chci vám říct, že ten, který nás stvořil, pro nás vymaloval, pro naše manželství, ten nejúžasnější obraz. A potřebujeme o něm přemýšlet. Potřebujeme vědět, že najednou ty dvě řeky se spojily v jednu. Že najednou, když opustíme ty své rodiny, v kterých jsme vyrůstali,
že budujeme něco tak výjimečného, co prostě nikdy nebudeme chtít opustit. Ale potřebujeme z obou stran o tom přemýšlet tímto způsobem. Víte, na jiném místě je to v Efeským, je to až v Novém zákoně. A napsal to chlapík, který byl hodně zaneprázdněný tím, že jezdil po světě a zakládal církve v mnoha velkých městech. A on tam na jednom místě říká, že manželství je jako takové jedno velké tajemství. Víte, že je to tajemství, které, představ si, co to je tajemství, to je něco jako skrytý poklad, něco jako když jsi na nějaké cestě, kde víš, že můžeš objevit a najít spoustu dobrých věcí pro svůj život. Spoustu možná nějakých dárků, které tě obohatí. Najdeš tam sami dobrý věci pro sebe a Bible říká o tom, že manželství je takovým velkým tajemstvím. Že my jsme do něj skočili, možná jsme si mysleli, že všechno známe, že to dobře zvládneme, že jsme měli nějaký plány, že jsme si přinesli z našich rodin nějaký vzorce toho, jak rodina vypadá. Ty vzorce, víte, že ne vždycky z našich rodin byly ty nejlepší. Někde nám rodiče dávali dobrý příklad, ale ne všude. Ale Bible říká, že manželství, že máme objevovat den za dnem. Tak, jak se poznáváme, tak, jak narážíme na nový a nový situace, tak, jak řešíme nový a nový věci, že manželství je jako veliké tajemství, které se učíme postupně objevovat. Chci vám říct, že jsou tam schované dobré věci. Jsou tam schované dobré věci a chci vás pozbudit, a znovu jenom pozbudit, abyste přemýšleli o tom podobně, abyste o tom přemýšleli na základě té pravdy, kterou on o vás napsal, kterou on napsal pro vás, pro vaše manželství. Abyste se nenechali ovlivnit vším tím, co je kolem a co vám říká, hele, dneska manželství v dnešní době je to jen nějaká instituce. Mně to řekl jeden chlapík, chtěl, abych je oddával, je to 5 let zpátky a já jsem z toho necouvnul, jsem si říkal, je to tvoje rozhodnutí, ale já jsem zvědavej. A ten chlapík mi říká, když jsem se s ním bavil o těch vztazích, a já jsem mu říkal, není výjimečnější vztah, než ten, který můžete mít s vaší manželkou. A on mi říká, no, já jsem nad vztahama přemýšlel, pořád přemýšlím, ale já mám za to, že s několika ženama mám úplně stejný vztah. Ten rozdíl s tou mojí manželkou je jenom v tom, že ona je ta, s kterou mám ty děti. A myslím, že on spával s jinýma ženama, že prostě ona to i věděla dokonce, ale oni to tak tolerovali jeden druhýmu. A je to nějaký obraz něčeho, je to nějaký přemýšlení nějakého člověka, je to nějaká jeho cesta, pro kterou se rozhodl jít, ale já hledám tady tu cestu. Protože věřím, že je to cesta, která vede k životu. Že je to cesta, která může uzdravit tvůj život. Že je to cesta, na který může být uzdraven tvůj vztah s manželkou, nebo s rodičema, nebo s dětma, nebo jakýkoliv vztah. Protože Bible nemluví jenom o vztazích v manželství, ale mluví o všech vztazích, které se nás týkají a které nějak žijeme. A tady v těch odstavcích, kdy tehdy apoštol Pavel mluví o manželství jako o něčem výjimečným, jako o tom velkým tajemství, které potřebujeme objevovat a pozbuzuje ty lidi, tak tam tehdy k Ježíši přišli nějací chlapíci a říkají, hele, ale teď už dávno, kdysi dávno Mojžíš, ten už dovolil, aby se lidi rozváděli, prostě on jim dával ty rozlukové lístky. A Ježíš říká, víte co, ale to tak nebylo od začátku, protože ten boží plán, to je něco, kdy můžete zdravě růst v tom vztahu. A Ježíš jim říká, a víte, proč Mojžíš začal rozdávat ty rozlukové lístky? Bylo to kvůli tvrdosti srdcí těch lidí, kteří to spolu nezvládali. A myslím, že ta pravda je často i dneska mezi náma, že pokud,
pokud naše srdce je zavřený a myslí na sebe, je hodně soběstředný, tak pak se těžko buduje něco společného, protože tam potřebujeme dávat přednost jeden druhému a budovat z obou stran něco pěkného, něco hodnotného. Tak rychle. Další papír, který přeskočíme. Mám tady druhý papír a druhou takovou poznámku a tu první bych nazval, že je to, že manželství se potřebuje na ně dívat jako na nějakou formu vztahu. To je nějaká forma vztahu, kterou utváříme. A ještě se vrátím, je tam napsáno, opustíme otce i matku. A mám takovou zkušenost, kdy po mnoha letech v manželství, oni vždycky věděli, že to tam tak je, aspoň trošku, ale ten manžel, který mají asi dvě děti spolu, ale on vždycky upřednostňoval před svojí manželkou svoji maminku a svoji rodinu. A ta žena, ona se v tom necítila úplně dobře, ale nikdy to nebylo tak prostě tak jasný a tak zřetelný, ale vždycky, když se pro něco rozhodovali, nebo mnohokrát, ta manželka zůstala sama, protože pro něj, jemu byli bližší jeho rodiče, jeho rodiče to tehdy byli. A pak jim bylo, my jsme se s nima s Alicí bavili, když jim bylo kolem 50 let a ta paní nám říká, já v podstatě celý život se cítím jako někdo na druhý koleji. A proto vám chci říct a zdůraznit, ať jste muži nebo ženy. Potřebujeme přilnout k sobě a udělat z toho našeho, co patří jenom nám dvou. Potřebujeme někde odříznout takový ty pevný vazby. To neznamená, že nemáme rádi svoje rodiče, protože já neskutečně mám v úctě svoje rodiče. A strašně moc mi toho dali a neskutečně si je vážím. Alice si jich váží, její rodiče už tady nejsou. Alice říká, přijede k našim a říká, mámko, taťko, já už mám jenom vás. Protože jsme se naučili si vážit rodičů. Ale nemůžem upřednostňovat rodiče před tím samotným vztahem. A v tom vás chci hodně pozbudit a nějak to potrhnout. Láska. Víte, o lásce čteme hodně a nebudu to tady číst, ale v 1. Korinským ve 13. kapitole tam čteme, a já to používám, jsem tam na svatbě a asi se to hodně používá, jaká je skutečná láska, že láska nezávidí, že nejsme nečestní vůči sobě, že se prostě nějak nepodvádíme, že tam je taky napsáno, že v té lásce je skrytý to, že láska nepočítá křivdy. Takže sem tam si ukřivdíme i v tom manželství, sem tam si ublížíme, sem tam řekneme jeden druhému něco, co toho druhého se nějak dotkne, ale láska nás učí, aby jsme si ty věci neskládali v sobě, ale aby jsme se naučili odpouštět, aby jsme to mohli dát pryč ze svého života. Protože potom se nám daleko lépe bude žít a dýchat. A pak je tam napsaný, že láska zůstává. Že láska vytrvá, i když všechny věci někde zmizí, tak vám chci říct, že je to hodnota lásky, že láska překoná všechno. Láska zůstává. Víte, láska pro mě je to, že jsem se rozhodl milovat Alici a sem tam se stalo, že kdysi dávno, že jsem si říkal, nebylo by mi líp, kdybych utek. A ona mi neudělala nic nějakého velkého, ale prostě já jsem to nezvládal. A já jsem se učil, že láska, že jsem se rozhodl jí milovat. A že jsem se jí rozhodl milovat takovou, jaká je. I se všema těma věcma a s tím vším, co jí formovala, že jsem se rozhodl jí milovat takovou, jaká ona je. A díky Bohu za to, že za ty roky, jak říkám, že manželství je taková celoživotní škola. Někdo ji studuje 80 let.
My jsme s Alicí v 36. ročníku. Mám za to, že párkrát to bylo na propadnutí, ale zvládli jsme to. A chci vám říct, že tak jako každá zdravá věc, která je nějak založena na Bohu, tak roste a sílí, je pevnější, krásnější a silnější, tak i láska v manželství, možná nějaká zamilovanost pomine. Možná ty růžové brýle si sundáme, protože zamilovanost nám zavírá oči, ale manželství tě pomůže otevřít. To ti chci říct. Ale láska, pokud dobře studujeme tu školu manželství, tak ta láska roste. Včera ráno jsem pustil zprávy nebo televizi a tam byl nějaký psycholog a on říká, je takových 5 úrovní lásky. Ta nejnižší úroveň, to je ta fyzická, prostě to je ten sex, který se nám líbí a je nám daný, aby jsme si užívali celý zbytek života. To neznamená, že to nejnižší opustíme a ve druhém ročníku už prostě to tam necháváme, protože je to něco, co se nás týká, je nám to daný pro celý zbytek života, když jsme se vzali, ale on říká, protože ty další úrovně je to, jak zrajete jako osobnosti. Jak poznáváte jeden druhýho, jak si najednou umíte vážit více jeden druhýho, jak najednou umíte dávat více prostoru jeden druhým, protože chcete, aby se mu vedle vás dařilo dobře, takže láska roste a on říká, má asi 5 stupňů, já jsem si je nenapsal, ani si to všechno nepamatuju, jenom říkal, ale ten nejnižší stupeň, to je ta fyzická láska. Myslím si, že i ten nejnižší stupeň, pokud rosteme v té lásce a máme větší úctu jeden k druhému a více prostě ten prohloubený vztah, tak i ten nejnižší stupeň té lásky, ten, když se to tak řekne, ten fyzický, tak prostě jste se v tom naučili, že se z toho těšíte prostě. Že se těšíte být tím způsobem se svojí manželkou. Takže je to láska. Láska je stálá. Víte, přijdou věci, které nás chtějí vyhodit z manželství, přijdou věci, které musíme řešit a nechceme z nich utíct, protože láska je stálá a láska nám pomáhá jít dál. Projít údolí, projít všechny vrcholy spolu, ale být spolu a budovat tu lásku, která může vyrůst v něco neskutečně silného a dobrého. Biblia je takový jeden veršík a tam je napsaný, že láska je jako oheň. A je tam napsáno, že i kdyby spousty vody, i kdyby voda se vylila ze všech oceánů a chtěla uhasit lásku, ten oheň lásky, tak ho neuhasí. A v našich životech to někdy je tak, že trošku sprchne. My máme za to, že jsme všechno ztratili. Máme za to, že to trošku deště, nějaká malá bouře, kdy zahřmí a zaprší. Že prostě jako kdyby láska všechna zmizela. Jako kdyby tam nikdy nebyla. Tak a ještě... Tyjo, to letí. My když se bereme, tak si slibujeme něco a někteří mají za to, že tím, že jsou spolu 10 let nebo 15 let nebo 5 let, tak pár lidí mi řeklo, že pro ně to je jenom nějaký kus papíru, ale myslím, že to není tak, že v tím, když něco slibujeme v ten den, když zapečeťujeme ten vztah, tak tím jakoby slibujeme přítomnost naší lásky pro celou budoucnost. Chci, abyste si tady to zapamatovali, že jsme tehdy slíbili, možná jsme o tom tak ani nepřemýšleli, ale že jsme slíbili přítomnost naší lásky v tom manželství pro celou budoucnost. Je to důležitá věc, protože když o tom tak začnete přemýšlet, tak vám to pomůže jít někde dál. A třetí a poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, tak a je to hodně důležitá věc, je to, že to, co věřím já, možná ne všichni, ale to, co věřím je, že potřebujeme budovat neskutečné přátelství.
Víte, Ježíš na jednom místě, když kolem něj byli ty učedníci a oni se ho drželi tak trošku, jakoby moc nevěděli ještě, co s ním. A on si to všimnul a pak jim říká, ode dneška už nebudete takový ty cizinci a takový ty, kdy ten vztah není úplně takový, jako, jaký by mohl být, ale ode dneška se stanete mými přáteli. Protože přítel ví všechno o tom druhým. A Bible nás učí a vede nás různýma způsobama k tomu, aby jsme budovali v tom manželství přátelství. Protože když tvůj manžel nebo tvoje manželka se stane a bude tvým nejlepším přítelem, víte, že to není špatný? Já se o to snažím už hodně dlouho. A myslím, že Alice se o to snaží z druhé strany hodně dlouho. A myslím, že se to posouvá pořád někam dál. My jsme byli neskuteční přátelé, když jsme spolu nechodili, když jsme se znali jako teenageři, jako mladý děcka, jsme byli neskuteční přátelé. Pak jsme se vzali a zdálo se, že když se díváme zpátky, že jakoby kus toho přátelství prostě někde zůstalo za nama. Že se staly věci některý těžšími. Ale nechtěli jsme to nechat tak. A tak se snažíme utvářet přátelství. A dneska je to tak, že myslím, že předevčírem jsme seděli u stolu s Alicí a Alice něco udělala k jídlu, tak jsme seděli tak naproti, tak jak vždycky každý máme to svoje místo. A tak jsme se drželi za ruce přes ten stůl. A to tak často děláme s Alicí, a protože to je moje milá. A já pak říkám, jsem se jí díval do očí, ona má krásný oči. A já jsem pak říkal, já jsem tak vděčný za tebe, já jsem tak vděčný, že seš to právě ty, s kým můžu všechny ty věci sdílet. A ona říká, já tě tak miluju, miláčku. Víte, a to se nestane hned. A ty věci si možná řekneme, když jsme zamilovaní. A já vám chci pozbudit k tomu, abyste budovali ten váš vztah. Abyste z toho udělali něco, co nikdy nebudete chtít ztratit. Jak můžeme budovat ten vztah? Víte, my jsme jako takové citové nádrže, které když jsou plné těch dobrých věcí, tak se nám daří dobře, je to super. A chci vám říct, že i v tom manželství, tak jak se neznáme, tak někdy jsem nevěděl, proč manželka je smutná. A někdy jsem nevěděl, proč prostě někde si chodí sednout tam a něco si tam čte, protože ji znám jako komunikativní veselou holku. A když jsem se jí ptal, tak mi říkala, jsou nějaké věci, které se dotkly mýho života. To nemuselo být z manželství, ale někde nějaké těžké věci kolem. A já jsem je nevěděl a chci vás pozbudit, protože jsou věci, které nám pomáhají naplnit tu naši citovou nádrž, ale jsou věci, skrze které otýká z té citové nádrže, a pokud ten otok je silnější než ten přítok a ta hladina v té citové nádrži prostě někde klesá, tak se pak necítíme dobře. A myslím, že je naše zodpovědnost, vzájemná zodpovědnost, a mám za to, že tady v té věci, když o tom takhle mluvím, že je to trošku více na nás, na chlapech, protože my jinak prožíváme ty věci než naše manželky, tak je na nás, aby jsme se zajímali, aby jsme jenom chtěli, aby ta jejich citová nádrž mohla být plná, protože oni se pak cítí tak dobře. Jak to udělat? To je úkol teďkom. Na dnešní odpoledne. Jak začít budovat přátelství nebo jak prohlubovat přátelství v manželství. Nebo někdy, až na to bude nálada, až na to bude čas. Vezměte si jenom papíry a zvlášť manželky a zvlášť manžele a napište si tam pár věcí, které jsou těžké ve vašich životech. Ale zároveň jsou to věci často, kterých se nemůžeme zbavit, protože jsou to věci, kdy řešíme něco v práci, kdy prostě řešíme někde nějaké vztahy někoho jiného, pomáháme lidem nebo já nevím, řešíme finanční situaci nebo cokoliv a úplně to nezvládáme. A jsou to věci, které nám berou pryč z té citové nádrže.
Napište si tam, manžele i manželky, na jednu stránku takové věci, které vám ubírají, kde vám otýká z citový nádrže, a na druhou půlku té stránky si napište věci, které opravdu máte rádi v životě. Věci, které když v nich jste, když máte tu příležitost a možnost, tak víte, že vám stačí někde půl hodiny, nebo já nevím, co bych řekl. Nevím, co bych řekl za konkrétní případ a příklad, ale víte, že jsou věci, které máte rádi, a když je máte, tak najednou jste znovu nabitý. A pak udělejte jednu věc. Ty papíry si takhle vyměňte se svojí manželkou a se svým manželem. Protože mu dáte porozumět, nebo jí dáte porozumět o nějakých věcech o vás, kdy on je ten, který najednou to vidí, a možná o tom budeš přemýšlet. Možná jsi žena, manželka, možná tvůj manžel byl ten, který nikdy nemluvil o svých zápasech, možná najednou se dozví, že má nějaký zápasy. A chci ti říct dneska, chci tě pozbudit, ať věříš v Boha nebo nevěříš. Udělej z toho takovej svůj modlitevní seznam. Takový prostě něco, kdy najednou budeš vidět něco o svým manželovi nebo o své manželce a začni se modlit za ty věci. Za ty věci, kdy prostě otýká tolik sil. Kdy ten člověk prostě ztrácí tu vitalitu a modli se za to zároveň, jestli můžeš být někým, kdo mu může pomoct těma věcma. Někde to přibrzdit, někde prostě přinést něco, co ten odtok trošku zpomalí. A zároveň se modli za to, jestli můžeš být tím, kdo, když budeš přemýšlet o svém partnerovi, své manželce, manželovi, jestli v některých věcech můžeš se stát tím, kdo pomáhá z vrchu dolejvat a doplňovat do té citové nádrže. A chci vás ujistit, že pokud se to stane tvým nějakým modlitebním tématem a papírem pro svýho partnera, pro svou partnerku, že se to stane věcí, skrze kterou vaše přátelství bude budovaný, možná tak, jako skrze žádnou jinou věc. Budeš mu chtít rozumět a nebudeš chtít. A budeš si přát, aby se tvýmu manželovi nebo tvým manželce dařilo dobře. Já bych se teď, protože je čas a chtěl bych se s váma modlit, chtěl bych pozvat Milana nebo hudebníky, aby přišli, aby hráli. A chtěl bych se modlit za některé ty věci, o kterých jsem dneska tady mluvil, protože bych si tak přál, ať si kdokoliv, ať si v jakékoliv situaci, ať prostě si, to, že dneska se bavíme o manželství, tak ať si to někde prostě na té cestě v manželství prostě úplně podělal, nebo zkazil, nebo jak to říct prostě. Možná jsi udělal něco těžkého. Víte, mě nedávno někdo volal, my jsme byli zrovna na svatbě a za chvilku se budu modlit, ale byli jsme na svatbě, Stašek oddával někoho tady z církve a mě tam přišlo několik SMSek z jednoho čísla a tam bylo takový upěnlivý volání. A tak já jsem volal na to číslo, to byl nějaký cizí chlápek. Ale on mi říká, já vám volám, protože jsem 15 let ženatý. On mě nezná, já jeho taky ne. Já jsem 15 let ženatý, ale teď poslední rok a půl jsme měli takovou krizi, že jsme mysleli, že prostě všechno jsme ztratili. 3 děti mají. A on mi říká, a poslední měsíc a půl oba s manželkou jsme si řekli, že pojďme tomu dát ještě šanci. Pojďme začít znovu. Pojďme s tím něco udělat. A tak mi volal a říká, já mu říkám, jak si to představujete? On říká, já bych chtěl, abyste dneska večer ještě přijel za náma, protože dneska večer cítím, že je ten čas, aby jsme něco v tom udělali.
aby jsme obnovili manželskou smlouvu. Já mu říkám, hele, já jsem na svatbě, já prostě nemám čas. A on říká, já vás žádám, jestli dneska byste za náma mohl přijet. A já jsem tam potom večer jel a setkal jsem se s nima u ní v práci a ta holka to ani nevěděla, že přijdu já, ale byla na to připravena, protože se o to poslední měsíc a půl bavili. A on mě tam dovedl a pak přišel pro ní a dal mi do ruky prstínky a pak přišli tam za mnou a když přišli přede mě, on si klekl na zem. On jí prosil, aby mu odpustila všechny věci, kdy se jí nějak dotkl, kdy jí něco špatného řekl nebo udělal. A ona ho brečela a brečela. A potom ona mu vyznávala nějaké věci a omlouvala se mu, kdy prostě ho podváděla, kdy dělala to a to. A oba brečeli. A řeknu vám, že já jsem skoro brečel s nima. Ale já jsem viděl, že přišla nová naděje, že a to, co věřím, že to je pro každého z nás. Že mnoho věcí na té cestě života někde spackáme. A chci vám říct, že je tady nová naděje, že vždycky čas, a to věřím, že je, aby jsme se zastavili, aby jsme mohli začít znovu. Pojďme dneska povstat k modlitbě. Pane, já ti děkuju za to, že nás hledá, že nás miluješ, ať jsme kdokoliv. Že ty jsi ten, kdo je mocný dát sílu jí dál. Že ty jsi taky ten, kdo je mocný uzdravit a napřímit naše stezky. Že ty jsi mocný, Pane, naplnit naše nitro tou tvojí láskou, která je taková, že je tady, když si to nezasloužím. Protože to je skutečná láska. A já se modlím teď, Pane, aby si nás učil té své lásce, Pane. Aby si nás učil milovat svou manželku, naši manželku nebo manžela. I když není ideální, Pane. Já se modlím, Pane, za každého, kdo dneska je v situaci, kdy řeší, jestli se má rozvíc, nebo jestli má jít dál. Já se modlím, Pane, aby si přišel, aby ti dovolili přijít, Pane, do jejich nitra. Já se modlím o novou naději, Pane, já se modlím o nový začátek. Já se modlím, Pane, o to, aby věci, které byly zdeformované, aby si je mohl narovnat v našich životech. Já se modlím, Pane, že za to, aby tam, kde jsme si ublížili, aby jsme mohli přijít jeden za druhým, aby jsme si mohli odpustit, Pane. Aby jsme mohli nechat ty věci za sebou, Pane. Aby jsme se znovu mohli obejmout. Aby jsme si vzájemně mohli říct, já tě nechci ztratit. Aby jsme si vzájemně mohli říct, já tě nechci ztratit. Pane, já ti děkuju za tenhle čas. Děkuji ti, že mluvíš k našim srdcím. Že mluvíš do našeho nitra, Pane. Že jsi nám dal možná nový obraz pro manželství. Že se můžeme na to dívat jako na něco tak společného, Pane. Že to není tolik moje věc a její věc, ale že je to naše společné, Pane. Uzdrav, Pane. Uzdrav. Pozvedni a posilni, Pane. Zahoj ty rány v našem nitru, Pane Ježíši. Protože my ti říkáme, že chceme jít dál. Že to nechceme vzdát, Pane. Protože ty jsi to s náma nikdy nevzdal. A tak přicházíme k tobě, každý tak, jak jsme. Přicházíme k tobě a znovu ti dáváme svoje životy a žádáme, aby jsi nás vedl skrze svoje slovo, skrze svýho ducha.
Modlím se za to, Pane, aby vztahy v našich manželstvích by si nám pomohl, aby se stali tím nejlepším přátelstvím. Aby jsme se mohli těšit a radovat, že máme vedle sebe někoho takového. Aby jsme se mohli těšit a radovat, že jsme mohli našemu manželovi nebo naší manželce pomoct se pozvednout. Tam, kde už jsme to už vzdávali, Pane. A modlím se nakonec, aby na sklonku našich životů, aby jsme se mohli postavit jeden proti druhému, aby jsme si mohli říct, díky tobě jsem mohl žít takový život, jaký jsem si vždycky přál žít. Díky tobě jsem se mohl stát tím, kým jsem se vždycky chtěl nebo chtěla stát. Že vám Bůh požehná ve vašich vztazích, ve vašich manželstvích. Amen. Amen, církev.